potkat se, popovídat si a vyfotit se s vicepremiérem a ministrem financí Andrejem Babišem mohli občané, turisté i lázeňští hosté v Luhačovicích v pátek 27. května. Babiše, který byl na návštěvě Zlínského kraje, ale nejprve v lázeňském městě přivítal místostarosta Radomil Kop s ředitelkou domova pro seniory Luhačovice. Právě návštěvou tohoto zařízení totiž Babiš s doprovodem odpolední pobyt v Luhačovicích začal. Podepsal se zde do pamětní knihy a dostal drobné pozornosti jak od místostarosty, tak i od obyvatel domova. Takže já jenom předám tomu panu mistrovi dárek. Žádný dárek, prosím. To myslíte, protože vy mu je dárky, protože tady máte spolu lázeňské oplatky, Luhačovickou Biloděky. A tady, protože vím, že nečtete moje knížky a nemáte na to čas, tak jsem tentokrát to změnil a napsal jsem knížku pro vaši paní. Dobrý den, prosím vás, trošku to s úsměvem poličtíme, to naše setkání a v tom vašem šrumcu velkém vám chci jenom popřát za nás všechny hodně úspěchů, sil a vy jste si na nás Luhačovi občas taky vzpomněl. Dělali jsme takový srdíčka, tak jedno z lásky pro vás. Sám vicepremiér se během krátkého setkání seznámil s tím, jak se seniorům a domovu daří a přivezl obyvatelům darem publikace obsahující rozhovory, které s ním dělali nejrůznější novináři. Knihy seniorům Babiš samozřejmě také podepsal. Ale nejen to. Když vicepremiér od ředitelky domova zjistil, jak se zařízení potýká s nedostatky financí, rozhodl se podpořit domov finančně. Rok je pro nás teda velmi kritický. No dobře, tak já vám nějak přispěju z nadace. Ježiš, to budete strašně hodně. Máte jako gravace spolu. Máme základně, určitě máme. No, tak já vám dám 500 tisíc na jako gravace spolu. Nadace, moji teda, to není ze státem, nemá nic spolu, stát nemá peníze. Dobře. Ale jako nadace, mám dám peníze. To jste velmi štědrý, slyšeli jste prosím vás. Neslyšeli, kolik jste dám dáte? 500 tisíc. Tak fajn, tak nech se vám daří, ještě jedno. Po setkání se seniory vyrazil vicepremiér na procházku Luhačovicemi. Prohlédl si ulici Drveselého, cestou všude promlouval s lidmi, kteří se často chtěli nechat s ním také vyfotografovat. Vicepremiér ochutnal i vodu z místního léčivého pramene a zavítal také na lázeňské náměstí. Tam se potkal s muzikanty dechovky Frištátská Javořina, kteří měli večer koncert v Elektře a zde absolvovali focení na svůj nový plakát. Nechybělo tak ani společné foto s Babišem. Na oplátku pak vicepremiérovi muzika zahrála něco ze své produkce.